Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem Let's Play Terraria. Trošku jsem tady zapracoval na naší chatce, ještě jsem si tady postavil takovou menší zeď z hlíny, abychom se vyvarovali menším potížím se zombíkama. Tak máme tady, si můžete všimnout, lustry a nějaké truhly, když jsme tady měli předtím. Podíváme se, co to vlastně máme u sebe. Ano, dovolil jsem si i se vydat na menší průzkum. A trošku jsem si tady vylepšil nějaké ty cestičky, aby to nebylo tak příšerné, a objevil jsem pár zajímavých věcí. Takže jednak tady jsem objevil nahoře naleziště železa a truhlu, pojďme si podívat, co tady bylo. Našel jsem tady deštník. A je opravdu skvělé vybavení. A jo, to musím držet, abychom padali pomaleji, tak to pak zkoušíme za chvilku. Našel jsem granáty, nějaké provazy, ty se budou vždycky hojit, šípy a nějaké lektvary na život. Truhlu si samozřejmě vezmeme sebou, ty se hodí vždycky. A pojďme se podívat nahoru a vytěžíme si i tady to železo všechno, protože potřebujeme si udělat lepší nástroje, když mám nějaký pocit, když se podívám. Ano, udělal jsem si železný krumpáč. Už se mi nechtělo kutat všechno s tím dřevěným. Všechno to vytěžíme, nic tady nenecháme. Porozlídneme se kolem, jestli není ještě něco. Ne, není. Všechno je to pryč. A pozor, tady se blíží nějaká sliska, ký zabijeme. Tak, zemři. A zkusíme si vzít ten deštníček. No, skutku padáme pomaleji, tak to se bude hodit, až budeme provádět nějaké výsadky do neznámých hlubin. A jak si můžete všimnout, i tady jednak dole jsme nalezli zajímavou místnost, tu prozkoumáme za chvíli, protože teď jsem tady objevil tohle naleziště jak železa, tak mědi. Všechno si to natěžíme, všechno to teď budeme potřebovat. Tak, tam nedosáhneme, tak si tady uděláme menší zase plošinku z hlíny. Zprava se nám blíží nějaké slisky. Pojď, vytěžíme to rychle všechno. Musíme se dostat co nejhlouběji, tady to půjde. Na této mapě zkusíme si tady nějaký... to se mi nepovedlo, protože tady musíme ještě si udělat místo nahoře. Tak, všechnu měď si natěžíme. A tady dáme. A tam nahoře něco je, pokud se nemýlím. To vypadá, jako by tam byla nějaká další jeskyně. A v skutku jeskyně tam je. Pojďme to všechno a je vykutat. Tak. Ne velká. Aké šurikeny jsme dostali. A dostali jsme i trochu železa a tady mědi. Je to všechno natěžíme a když už jsme tady, tak se podíváme i do té místnosti nad námi, protože ano, jak jsem si myslel, je tu další naleziště mědi, takže
Tahle epizoda zřejmě bude se jmenovat Těžíme s doktorem Z. Protože jestli budu i nadále nacházet takováhle bohatá ložiska, tak zřejmě nic jiného dělat nebudeme. Ale pojďme se teď už podívat tady na této záhadné tajemné místnosti, kterou jsme objevili. Zprava je ohraničena vodou. Jsou tady dveře dokonce, ty bych asi neotevíral. Pojďme se sem zkusit prokopat takhle z boku. Nechceme padat z výšky a hlavně chceme mít nějakou pořádnou unikovou cestu a vidíme, že se tam nachází nějaká truhla. Můžeme to tady trochu osvětlit. To, jak se to jmenuje? To je nějaká ta ledová truhla. Mám nějaký pocit. Godly Ice Blade. 15 damage. Pánečku, tak to je pro začátek ohromný nález. 13 bomb, 64 provazů. Dva lektvary, které mají zvýší noční vidění. 14 ice torčí a dokonce máme i nějaké stříbro. Vidíte toho? Aha, to je hustý. Pak tu máme, a to už byly zničené, tu truhlu si samozřejmě vezmeme sebou, a ne to ice chest. Rád bych to prozkoumal tady dolů, ale tam je voda a mám takový pocit, že bychom se utopili. Takže to zkoušet nebudeme, podíváme se na mapu, protože jsem si zde vyznačil více takových míst, která jsem našel. Jedno z nich bylo i zde, tady je poměrně zajímavé prostředí na prozkoumávání a pokoušel jsem se prokutat i přímo tady dolů. Pojďme to, pozor. Pojďme se ještě podívat. Ano, mám nějaký pocit, že tady jsem narazil na srdce, které by mi mělo permanentně zvýšit tady životy o 20, což se strašně hodí. Koukám, že slizky dneska mají opravdu dobrý den a chodí si pravidelně pro nášup. Ale vzhledem tomu, že mám teďka hodně dobrý meč na začátek, při nejmenším. To je nějaké železo. Koukám, že půjdeme asi dolů, protože toho železa tady je dost. A jak tak koukám, tak jestli budeme nacházet tolik železa, tak si brzo budeme moci dovolit plnou železnou zbroj. To by bylo opravdu skvělé. Pojďme to ještě tady celé vytěžit, než se posuneme dál. Tak, ještě tady a tady. Ještě tady je kousek. A ten nám utekl. Tak, tady je opět nějaká chodba s vodou. Tak, počkej, tady si to takhle zastavíme a uděláme si tady plošiny. A ještě jednu tady. A zkusíme se tady prokopat takhle z boku. Zdali pak nebude snažší přístup k té zatopené jeskyni. A on taky je. I když je tu led, takže bych se příliš neodvažoval skákat. Tak si osvětlíme, co pak jsme našli, nějaké stříbrné a měděné mince. A pojďme tady dolů. Našli jsme nějaké glow sticks, lesser healing potion. To nevypadá dobře.
Tak, tady bychom už se snad měli dostat nahoru a samozřejmě se hnedka dostaneme dolů. Tak, musíme si to tady trochu takhle zastavit hlínou. Tak. Nachází se, pojďme se podívat, co se nachází v další části této jeskyně. Tohle prozkoumávání mě na terárii absolutně nejvíce baví, protože tady je spousta, zvlášť po tom novém patchi, po té 1.2, je tady spousta zajímavých věcí, které můžete objevovat, to je neuvěřitelné. Když to se do nás s takovým Minecraftem, tam toho příliš tolik není a opravdu to spíš je všechno má stříbro, opravdu veškerá nějaká kreativnost nebo nějaké jakoby cíle v té hře jsou ponechány vaší fantazii, což jako samozřejmě neříkám, že špatně, to rozhodně ne, ale to je přímo stříbrný důl. Ale rozhodně Minecraftu chybí něco ve smyslu, jako je tady právě u terárie. Tohle objevování všemožných jeskyní skrytých. Ano, já vím, je to v Minecraftu taky. Prostě můžete chodit po mapě, objevíte nějakou jeskyni a nebo tohle, ale co tam naleznete, no, tak nic moc. Jo, rozhodně tam nenaleznu tady Godly Ice Blade. A případně další různé vychytávky. I v tomhle rozhodně má Terraria navrch. A nejen v tomhle, ale pak v pozdějších fázích hry, kdy si můžete vyvolat i nějakého bosse, nebo případně ho najdete a můžete s ním bojovat. Což samozřejmě nějaký pokusím v nějakých dalších epizodách, které ale budou nejspíš dvouciferného číslování, vzhledem k tomu, s jakou rychlostí já postupuju v této hře. Ale všechno bude snad. Vidíte, tady se nakonec můžeme dostat do té oblasti, kterou jsem objevil a nakonec tak nebudeme muset ani jít na povrch, kde bychom se jenom zbytečně zdržovali. Tak pojďme si to nebyl dobrý nápad to dávat tam. To je kutání a další nějaká jeskyně. Co pak nalezneme zde? Nalezneme tmu a fakt, že já nemám louče žádné, tak si rychle nějaké vyrobíme. Tak. Naštěstí jsme se nedoklouzali k nějakému nebezpečnému okraji, který by nás stál život. I když vzhledem k tomu, že to hraju na easy mod, tak by mě to tolik nemrzelo. A tak peníze jsou peníze, že? To je. O! Vidíte to, kolik jich tam je? A tak tam se ještě asi pouštět nebudu. I když máme opravdu slušný meč. Hop, hop, hop. Hezky to tady osvětlíme všechno, protože chceme samozřejmě vidět na. A tamhle jsou ještě nějaké pavučiny, ty potřebujeme. Potřebujeme si udělat nějakou postel. Tak to. Zkusíme se prokopat sem, protože nějakého toho slimáka zvládneme. Slisku.
nějakou tu lisku zvládneme s tímhle skvělým mečem. No, ovšem nic tady není, dáme si sem jenom nějakou louči, abychom věděli, že jsme zde byli a že tam nic není. Pojďme se podívat, že na nás skočí, no samozřejmě. To jsme se netrefili, ale všichni kloužou dolů. Měli bychom se hlavně ujistit, abychom i my nesklouzli. My postavíme nějakou takovou strukturu, po které vylezeme dolů. Samozřejmě nám došla hlína. Musíme vzít zavděk sněhem, kterého máme více než dost. Tak co je tohle? Nějaké peníze, výborně. Zase louče máme. Tady dáme taky nějaké louče. Ještě nahoru. Je, to se mi nepovedlo. Taky ne. Tak šup. Tak, to je nějaké železo, tak se ještě vytěžíme, než... slyším zombí. Tamhle. To jsou eskimácké zombí. Vytěžíme tohle železo. Tak, a podíváme se nahoru. Protože tamhle ta váza zmrzla a tam budou nějaké peníze, nebo louče, nebo provaz, nebo... Co tam ještě bývá? No, louče tady jsou, ještě tam bývají ty hvězdice, šurikeny. Tak, pojďme to vzít sem. A pojďme to vzít opět nahoru, protože tady ten jeden kousínek mědi tam přece nenecháme. Tak. A postavíme si tady jako rampu, plošinu, dáme sem louči. A pro vás výborně, tak. A to srdíčko si vezmeme, life crystal, to nám zvedne život o 20, když ho použijeme, tak nic nečekejme, pojďme použít, když to dřeva ho dáme třeba, tak, a zvedlo se nám zdraví o 120. Hejte, nahoře jsem ještě objevil truhlici, ale ještě jsem ji neměl možnost prozkoumat, takže co pak tu máme? Arcane Climbing Claws. A jo, to mi dovoluje sjíždět po stěnách, pokud vím. Nějaké granáty, měď. Pro vás toho máme opravdu hodně, nějaké lektvary, louče, ty se vždycky hodí. A stříbrné mince, tak trůlu vezmeme sebou, vytěžíme i zbytek, tady zbytek všeho, co najdeme, všechno to vytěžíme, všechno je to naše. A říkám si, že asi není třeba nosit náš skvělý klobouček i v jeskyni, když neprší, ale tak je to módní. Je to takový krásný módní doplněk. Tak proč se ho zbavovat, že? Všechno, není tam nic, už tam asi nic není. Pojďme nahoru, tam jsem viděl ještě, ano, další měď. Tak, všechno totiž vytěžíme, všechno chci, všechno bude moje. Tak, vyjdeme na povrch. A je noc, ale to nám nevadí, pokácíme si tady strom, potřebuje nějaké dřevo ještě. Rychle, než dorazí to oko. Máme naštěstí něco, s čím můžeme střílet na dálku. Zároveň je to i meč, což je naprosto skvělá kombinace. Bacha zombies. Tak,
Ty s tím mečem dáváme hravě. Tak, pojďme nahoru. Máme si tady vždycky nějakou louč, abychom... Jedna stačí. Abychom viděli... Pojď. Bojíš se, co? To je pěkné. No, nádherný zásah. To je zombie s akvárkem. Ho. Krásné zásahy. Koukám, že máme docela... A tady můžeme vidět, jak jsem hezky sjel po té stěně. Koukám, že nám... Au, to bylo nepříjemné, nepříjemný pád. Že jsme našli hodně hvězd. Tak, pojďme to ještě všechno zpracovat rychle. Co pak jsme všechno nalezli, teda. Tady máme pec, takže... Stříbro, toho bylo docela dost, 9 cihliček, máme tady železo, toho bylo ještě víc, 23, no to je krásné, a myslím, že nějakou měď tu jsme našli. Tady, tak 21 dohromady k těm 8,29, tak skvěle. Podíváme se, zdali si nemůžeme vyrobit nějakou zbroj. Můžeme si vyrobit maximálně tak železnou helmu. Pojďme si tedy dát železnou helmu. I když. Budu muset odstranit náš skvělý klobouk, ale s tím se asi budeme muset srovnat. Takže železná helma. Tak. Počkejte, já bych měl mít ještě nějaké železo tady. Ne, to je takhle. Tohle je stříbro, to dáme sem. Nemohu si vyrobit třeba nějakou takovou sekeru železnou. Mohu. Skvěle, přesně mi to vyšlo. Tak. Výborně, všechno to zde uložíme. Takhle. A tyhle ty nespracované kousky dáme sem. Máme hezkou helmu. A tři hvězdy, výborně. Dvě truhly navíc, z toho bude krásné skladiště, které bych si udělal někde tady v podzemí, abychom nezapláceli celou místnost. Bednami, kterých bude potřeba do budoucna opravdu hodně. A šurikeny, co máme v této truhli? Aha, moment, tohle. No, máme tu opravdový binec. Budeme to muset nějak srovnat, utřídit. Vyrobit si nějaký sklep. Sklep pod sklepem. A všechno to protřídit, vytřídit, vyházet, co nepotřebujeme a srovnat tak, abychom našli, co bude třeba, když to bude třeba, a hlavně si budeme muset postavit další patra našeho obydlí, kam ubytujeme naše nově příchozí tady přátelé, protože by se měl snad brzy objevit i nějaký obchodník a měla by se snad objevit i zdravotní sestřička, a vzhledem k tomu, že jsme našli nějaké bomby, tak by snad mohl přijít i ne kouzelník, ale demoliční expert, který by nám mohl případně prodat nějaké ty výbušniny. Tak, já vám děkuji za pozornost a těším se na příště. Čau.